Hello there, tady Herec Tvoz, dámy, když se tady vás u dnešního videa. Dnes se opět podíváme do Herecího kuchyně. Neboj, do Herecího dobrutky. Dnes si přidáváme klasickou českou klasiku. Chleba ve vajíčku. Budeme potřebovat 4 vejce, sůl, pepř, grilovací koření, cibule, hořčice, sýr a nějaký salám. Z nádobí budeme potřebovat pánvičku, 2 talíře, a misku, v které budeme namáčet chleba. A samozřejmě ten chleba. Postup je jednoduchý. Rozkladte ty vajíčka do misky. Ty poté rozšleháte. Poté přidáte koření, sůl a pepř. Poté načnete namáčet vajíčko, které pomalinku vkládáte na pánev. Vajíčko necháte smažit společně s chlebem na pánevi cca minutu až minutu a půl z každé strany. Poté si vyndáte chleba z takzvané pánvičky a rozložíte ho na talíř. Na to namažete hořčici, pokud jste prase, tak kečup, poté na to dát sýr, cibuli, salám a můžeme pokládat. Co uděláme se zbytkem vajíčka? Uděláme takzvaný vajíčkový řízek. Vylejeme vajíčko na plotinku a zbytek si... na pánvičku. Zbytek si necháme ještě v misce. Ten nalejeme, až to otočíme. Tím pádem se udělá taková křupka a bude to křupat. To bylo vše pro dnešní produkci. Přeji dobrou chuť.